Já se jmenuji Marek Vašud a dneska tady mám takovou divně nazvanou přednášku FPG intimně. A co mě k tomu vedlo? A chtěl bych mluvit o věcech jako je iStorm a detaily technologie FPG, čili jít hodně do hloubky. Takže začneme. A něco o mě velmi rychle, přispívám do zavaděče U-Boot, spravuju tam některé subsystémy jako USB a pak některé procesorové architektury, přispívám do kernelu a přispívám do Yocto, OpenEmbedded, těchto z těch věcí a taky se zabývám FPGA, nicméně to je záležitost, kterou dělám ve volném čase. Ta přednáška bude mít víceméně tak 4 části, nejdřív bude nějaký úvod do FPGA, abyste se úplně nestratili. A potom teda budeme probírat open source nástroje pro FPGA. A z toho se posunu k detailům technologie FPGA, víceméně tak jako, když budu mluvit o těch detailech, tak se vám pokusím vysvětlit, jak reverse engineerovat ty FPGAčka, kdybyste se do toho teda chtěli nějakým způsobem zanořit sami. A co je to FPGA? Zkrátka FPGA znamená Field Programmable Gate Array. A je to de facto programovatelný čip, do kterého si můžete naprogramovat svoji uživatelskou logiku dle potřeby. A tak uživatelská logika může být velmi komplexní. A takže například, co s tím lze dělat, samozřejmě jde s tím blíkat letkou. A komplexní to může být do té míry, že s tím dej samplovat velmi rychlý děje. Co se frekvence týče, tak to můžou být jednotky, desítky až stovky megahertz, co s tím můžete samplovat. A naopak s tím můžete generovat rychlý děje třeba pro digitálně analogový konvertor, opět až v nějakých jako jednotkách gigahertz a tak dál. A na co se FPGA velmi hodí, je třeba zpracování obrazu a různý transformace obrazu, pokud to děláte pipelinovaně, tak to je naprosto ideální. A takový demo, co můžete dělat, je, že berete v obraz třeba z více kamer, nějakým způsobem ten obraz slučujete do nějakého jednoho výstupního obrazu, pak to pošlete někam dál. Tohle se z FPGA dá dělat. A pak samozřejmě můžete do toho narvat nějaký třeba i procesor. A simulace procesorů se opět z FPGA dělají. A dělají to víceméně všichni, dělá to ARM na velkých FPGA farmách, dělá to Intel taky. A ten jejich box se jmenuje snad Mac FPGA, prostě je to obrovská krabice plná FPGA, strašně drahá, simulují v tom většinou jeden core těch moderních procesorů před tím, než to syntetizují do reálného hardwareu. Takže vyrábět reálný hardware je mnohem dražší, než si to vyzkoušet na těch FPGA. A nicméně, když do toho FPGA syntetizujete nějaký procesor, tak ten procesor samozřejmě nemůžete očekávat, že poběží na plný frekvenci nějakých jako v řádu gigahertz. Takový demo, co je k dispozici, existuje model 486 SX pro FPGA a ten model běží na 33 MHz a zabírá polovinu relativně velkého FPGA, takže taková idea je. Dobře, nějaká troška historie o těch programovatelných obvodech, jak se to vlastně vyvinulo. A začíná to v polovině 60. let, kdy jako žádný FPGA neexistovaly, používala se a programovatelná paralelní paměť. Idea je taková, že ta programovatelná ta promka má v sobě matici, do které můžete pro každý ten element naprogramovat, co se má objevit na výstupní datové sběrnici. No a že jo, vy na adresní sběrnici zaindexujete ten element a to se vám na tom výstupu objeví. A pokud to uděláte pro každou kombinaci adres, tak de facto z toho dostáváte kombinační obvod a jste schopni naimplementovat kombinatorickou logiku. A bohužel sekvenční logiku tímhle nešlo implementovat, takže jste potřebovali ještě nějaký speciální dedikovaný čip, který k tomu přidal nějaký register, abyste mohli implementovat sekvenční logiku tímhle s tím, tohle promkou. V roce 70 se začíná objevovat první částečně programovatelná logika. TMS 2000 se programovala pomocí masky, takže jste si museli skutečně do té fabriky nechat vyrobit custom tu masku a podle toho vám vyrobili custom čip. Nešlo to programovat za běhu. To přichází až k konci 70. let, kdy se objevuje technologie PAL, Programmable Array of Logic, to se programovalo pomocí pojistek, to znamená, a konečně ten inženýr nebo ten programátor to mohl jednou naprogramovat, tenhle ten PAL obvod v nějakém speciálním programátoru, což tam přepálilo pojistky a získal nějaký custom programovatelný obvod. A v polovině 80. let se konečně objevuje užitečná programovatelná logika, která se dá přeprogramovávat jak od Altery, tak od od Xilinxu. A jsou to první CPLD, později teda Latis přichází s Galem, který se opět dá přeprogramovávat. Dobře, takže
detaily FPGA, velmi, velmi rychle, jak to vypadá to FPGA, když se na něj podíváte. FPGA je komplexní čip, to znamená, těch logických elementů je tam mnoho. A velmi jednoduše, tady tyhle ty černý bloky v tom FPGA jsou ty programovatelné elementy, je to všechno propojený programovatelným interkonektem, což vám umožňuje jakoby ty bloky spojovat k sobě, jakkoliv potřebujete a stavět z toho tu custom logiku. A ty černý bloky, kterým se říká Logic Array Blocks v případě Altery, popřípadě CLB, v případě Xilinxu, tak ty implementují ty základní logické primitiva. Opět tyhle ty bloky můžete nakonfigurovat, abyste si zvolili, jaký to logický primitivum tam chcete postavit v něm. A samozřejmě, abyste mohli s tím FPGA komunikovat s nějakým vnějším světem, tak potřebujete I/O elementy, které jsou na boku toho FPGA. Oni jsou většinou teda nadrátovaný dovnitř nějakým zvláštním způsobem. Nemusí být nutně jenom na okraji toho FPGA. A tyhle jsou opět zapojený do toho programovatelného interkonektu, takže můžete ty logic array blocks napojovat i na ty I/O elementy. A dnešní FPGA jsou ještě o něco složitější, například v tom, že tam mají nějakou speciální bloky typu blok ramku, protože sice pomocí těch logic elementů můžete implementovat blok ramku, nicméně bralo by to těch logic elementů hodně, logika je drahá, a proto tam jsou teda dedikované speciální rychlý bloky v tom s blok ramkou. A DSPčko to samé, lze to implementovat pomocí logic elementů, opět by to spotřebovalo spoustu místa v tom FPGA a nebylo by to dostatečně rychlý, takže tam jsou opět dedikované bloky. Pro komunikaci se tam objevují věci jako SerDes nebo přímo dedikovaný PCI Express Core, který je opět nadrátovaný do toho interkonektu a můžete to využít přímo v tom FPGA. OK, teďka já bych rád mluvil trošku o tom, jak se do toho FPGA ten hardware dostává. Máte nějaký dotazy k těm FPGA? Nebo k té architektuře vůbec toho programovatelného čipu. A to je dobrá otázka. FPGA se vyrábí tou nejnovější technologií, kterou prostě každá nová generace FPGA využívá tu nejnovější technologii pro výrobu čipů, která je na trhu. Jo, čili teďka generace 10 třeba od Altery používá technologii 14 nanometrů. A pořád je pravda, že ta technologie těch FPGA jako líkuje, jo, prostě žere to docela dost. A nicméně, podle toho, jaký design do toho FPGA člověk nasyntetizuje, tak to FPGA bude žrát de facto, jo. Když tam člověk prostě narve design, který je fakt hustě narautovaný a tak dál, tak to FPGA bude žrát hodně. A taky vzhledem k tomu, že ta technologie trošku líkuje a generuje to spoustu tepla, a tak se dělá hodně researche v tom, aby se to routování toho designu třeba rozdistribuovalo potom FPGA nějak dobře, aby se jako třeba jeden roh nezahříval toho programovatelného pole. Nicméně ta spotřeba toho FPGA, ty tooly to dokážou analyzovat, tu spotřebu, a řeknou vám, kolik to teda spotřebovává ten design. Jo, a jsou tam pak nějaké jako optimalizace, které se dají nastavit přímo v tom design toolu, v tom nástroji, že se dá optimalizovat třeba na spotřebu oproti rychlosti toho designu a tak dál. Čiže obecně se nedá říct, že to FPGA žere hodně nebo žere málo. Záleží to na designu. Hodně. Velmi pravděpodobně ne. A pokud potřebujete něco fakt, co je hodně low power, tak bych tam dal nějaký spíš mikroprocesor, který je přímo na tohle cílený, na nějakou low power operaci. A nicméně, a teďka bylo na Hackaday nějaký článek, kde někteří nějací hackři implementovali EKG, které bylo velmi portabilní, že bylo ve vizitce. A že prostě člověk to vzal do ruky a ukázal mu to ten EKG přímo na tom, včetně jeho tepu.
což bylo velmi zajímavé. A běželo to s 3V coin cell baterky. Tenhle projekt. Jo, tak já se teda asi posunu dál, děkuju za otázku. Abych popsal, jak do toho FPGA teda ten bitstream dostat, nebo jak ho vygenerovat, když potřebujete vzít ten váš design, který je naimplementovaný teda v nějakých, většinou v nějakém Verilogu nebo v VHDL, nebo obecně v nějakým HDL jazyce, tak potřebujete udělat asi 3 kroky, abyste z toho dostali něco, co se do toho FPGA dá naprogramovat. A první krok je analýza a syntéza. A to se vezmou tyhle soubory, provede se na tom nějaká verifikace, zda vůbec ty soubory dávají syntaktický smysl a tak dál. A ta syntéza pak udělá, z toho vygeneruje netlist. A během toho už se dají dělat nějaký high level optimalizace toho designu, vyházet nějaká logika, která je prostě nefunkční, nepoužitelná nebo nedostupná a tak dál. A v druhý krok je place and route, to je ten jakoby nejnáročnější, vypočetně nejnáročnější krok, kdy se vezme ten FPGA, ten netlist a začíná se to skutečně mapovat na tu reálnou technologii. Před tím krokem place and route ten netlist je mapovaný na nějaký virtuální FPGA, který má neomezený resursy. Ten place and route krok to teda mapuje fakt na tu technologii, protože už to zná, jaký FPGA to bude, jaký FPGA se používá. A co vám z toho vyjde, je většinou opět netlist nebo nějaká speciální konfigurace, kterou pak nakrmíte ten assembler. A ten assembler je poslední krok, který přepíše tuhle tu konfiguraci skutečně do něčeho, co se dá naprogramovat do toho FPGA. A nicméně to není až tak úplně přesný. Ten assembler vygeneruje primární bitstream, který obsahuje ještě nějaký speciální informace navíc. A z toho pak většinou ty design tooly umí vyextrahovat ten bitstream, který skutečně jde do toho FPGA. K tomu se ještě dostanu. Nicméně bych tady rád velmi rychle zmínil časovací analýzu, která běží většinou tak jako paralelně s tím assemblerem. A tačte ten bitstream přímo pro to FPGA, jako ten, který už ví, na jaké FPGA to cílí a zkoumá tam různě délky cest a podobné záležitosti, aby vám řekl, jak rychle ten design třeba může běžet, kde máte nějaký časovací problémy, pokud máte napsané nějaké constrainty a takové záležitosti. A, OK, nicméně, assembler. A ten vám vygeneruje teda ten primární bitstream, k tomu bych se teda ještě tady na to podíval. A primární image obsahuje různý metadata, spoustu. Krom toho teda obsahuje navíc ten bitstream, může být velmi odlišný od toho, co se do toho FPGA skutečně naleje. A z toho primárního bitstreamu se pak dají vykonvertovat různý sekundární image, těch může být více typů. Podle toho, čím to teda pak potřebujete do toho FPGA například programovat. A to může mít nějaký speciální hlavičky, speciální checksumy a tak dál. A primární lze konvertovat na sekundární, nicméně většinou to nelze konvertovat zpětně. To znamená, pokud byste chtěli reverse engineerovat to FPGA, ten FPGA bitstream, tak bych vám doporučil se podívat na ten primární image. A tímhle s tím bych ukončil diskuzi obecně o FPGA a podíval bych se rád na iStorm, což je open source toolchain pro latency FPGA. To, co je aktuálně podporované, jsou latency FPGA, ty IC40 v mnoha konfiguracích. A pokud si stáhnete slidy, tak tady máte link pak na ten projekt iStorm. Dá se na to kliknout, takže se na to můžete podívat. Aktuálně existují 2 boardy, respektive jeden se dá koupit aktuálně teď za poměrně malý množství peněz, nějakých jako $10. A Onimex pracuje na nějakým druhým protoboardu, který by měl víc GPIO mít k dispozici a tak dál. Nicméně z Onimexu jsem bohužel ještě fotku nedostal reálného produktu, jako it's coming. Takže brzo to bude. Když se mluví o projektu iStorm, tak se prostě říká pořád iStorm. Nicméně iStorm se skládá z více částí a mají separátní nástroje právě na tu analýzu syntézu, na place and route a pak na tu skutečnou to generování toho bitstreamu. To, co se myslí skutečně iStormem, tak jsou ty iTools, který obsahují ten assembler. A já bych se teď rád podíval právě na ty specifické části toho projektu iStorm, jak to teda funguje, jak se to skládá dokupy. A první, co se děje, tak je analýza syntéza a na to se používá EOSIS, syntetizer. A tenhle ten umí konvertovat v obecně Verilog a různý netlisty na obecně Verilog a různý typy netlistů. A umí taky číst elementy v tom netlistu a umí pak syntetizovat ten výstup na ASIC buňky. Dokonce se to prý reálně používá i ve výrobě čipů, tenhle ten EOSIS,
že se veme prostě zdroják v Verilogu a vysyntetizuje se netlist, který skutečně obsahuje ty ASIC elementy a pak se to dá narvat do těch dalších jako design toolů, které se používají na skutečně vyrábění toho silikonu. A nicméně podporuje i teda ten ICE40. V případě toho iStorm toolchainu se to používá na syntézu Verilogu na Belief netlist. Belief netlist je, znamená ve zkratce Berkeley Logic Interchange Format. A ten Yosys taky dělá nějaké optimalizace, umí formální verifikaci a tak dál. A ten Clifford Wolf, který stojí za tím projektem iStorm, teda má jako primární svůj zájem a právě tenhle ten Yosys a dělá na něm ten development. Čili to je jako ten primární cíl. A nicméně, když použijete ten Yosys, tak si vygenerujete právě ten Belief netlist a budete potřebovat teď nějaký place and route tool, kterým tenhle ten netlist dostanete na tu technologii toho IC40. Na to se používá Arachne Place and Route. To je nástroj, který je úplně separátní od iStools. A od toho projektu iStorm je k dispozici na GitLabu. Ten čte právě ten Belief netlist. Pak do toho vložíte ještě nějakou konfiguraci IO buněk, konfiguraci PLL jako separátní soubor. Takže tohle to nevypadne z toho Yosysu, ale potřebujete si to napsat separátně. A dáte to do toho Arachne PNR a z toho vám vypadne ASCII popis konfigurace toho IC40 FPGA. To je to, co z toho vyleze, z toho Place and Route toolu. A mimochodem ten Place and Route bude běžet pravděpodobně nejdýl v celém tom toolchainu. Jo, na tu konfiguraci IO se teda používá PCF soubor, dostanete z toho ten ASCII výstup, no a pak tohle z toho vložíte do toho iSpecu, což je assembler právě z těch iStools. Nicméně iStools je taková kolekce dokumentace assembleru, disassembleru a dalších nástrojů pro disassemblování právě toho IC40 FPGA. A dokonce ta dokumentace je na webu, můžete si to rozkliknout, můžete se podívat, jak to FPGA vypadá se zhora v tom layoutu, v tom floorplánu. No a když na ten popis toho FPGA v tom ASCII aplikujete právě ten iSpec, tak vám vypadne binárka, kterou můžete do toho FPGA naprogramovat, do toho IC40. A to je zhruba celý ten proces, jak ten iStools funguje. A problém je, že tohle je specificky na jedno FPGA od jedné konkrétní firmy. Co se ostatní FPGA týče, situace je fakt blbá. Bohužel, a co se Xilinxu týče, existuje projekt, který se jmenuje Debit, nicméně ten vypadá, že je mrtvej, a kvalita kódu stojí za nic, bohužel, dokumentace k tomu není a dokumentace Bitstreamu to Xilinxu taky není. Bohužel, jako vyextrahovat z toho nějaký relevantní informace moc nejde. A co se týče Altery, situace je velmi tragická, podobně tragická. A ten Debit obsahuje podporu pro Alteří Cyclone 2, což je archaický FPGA z roku 2003 zhruba a jenom pro jeden specifický typ toho Cyclonu 2, který se už stejně nedá koupit a nejeví to známky života, takže situace je jako fakt blbá. A, takže co teď? No, teď člověk musíte do toho nějakým způsobem sám investovat a začít se do toho zjevně jako hrabat sám. A zeptám se, máte nějaký dotazy k tomu iStormu ještě jenom tak velmi rychle? Kdybyste chtěli něco vědět, tak se ptejte. Ne. Dobrý. Takže, co se týče reverse engineerování FPGA, teď to bude možná trošku náročnější. Je to zdlouhavý proces. Dokumentace k tomu není. Na internetu se dají najít nějaké jako informace, například v ACM-ku. Jsou nějaký papery vydané, co se Altery týče, tak jako University of Toronto, tam má Altera velkou development base. A ty papery se teda dají sehnat. Nicméně nic specifického tam není, co se týče popisu Bitstreamu. O tom tam není, jako o tom nikdo nemluví, to je jako rodinný zlato většinou těch lidí, co ty FPGA navrhují, bohužel. A pokud bych vám měl dát nějaké jako rady, co dělat a čemu se vyhnout, tak vám doporučím podívat se nejdřív na ten proces, jak se to syntetizuje a podívat se, jestli už něco není k dispozici. Jo, třeba pro Alteru analýza syntéza už je k dispozici, open source je k dispozici, place and route, open source, což moc lidí neví, a chybí assembler. A většinou ten assembler bude chybět ve většině případů těch nějakých FPGA.
A většinou použijte malé a levné FPGA, protože se dají velmi jednoduše nahradit. Může se vám stát, že když do těch FPGA budete hrabat velmi hodně, tak je prostě zničíte. Jo, jako dá se skutečně to FPGA poškodit špatným programováním. Ty design tooly vám tohle nikdy nedovolí udělat. Nicméně vy, pokud byste tam hledali nějaký speciální byty a prostě nějak to přepli, tak to můžete poškodit, to FPGA. Taky pokud byste používali nebo reverse engineerovali hodně komponent toho celého toho flow, toho design flow, a tak se vám stane, že vám tam vznikne tolik změn během toho procesu, že prostě nebudete schopni ty byty identifikovat, jo, v tom bitstreamu. A co se altery týče, tak když se na to podíváte, tak existuje pro analýzu a syntézu GHDL tool, popřípadě Icarus pro Verilog, tuším. Takže tím jste schopni analýzu a syntézu vyřešit a nemusíte se tím zabývat, nemusíte se do toho hrabat. A pro Place and Route existuje nástroj, který se jmenuje VPR. O tom se na internetu nedá skoro nic najít. Nicméně v akademických programech, jak Xilinxu, tak altery, tenhle ten nástroj figuruje. Je to open source nástroj a umí dělat place and route pro všechno možný, jenom se do něho musí dát správná konfigurace. Jo, čili pokud je to ať altera, tak Xilinx, tak to umí. Vygeneruje vám netlist a co říká altera ve svém univerzitním programu je, tak prostě vygenerujte si netlist a dejte to do našeho assembleru, který vám vygeneruje bitstream. A pokud chcete kompletně open source toolchain, musíte si napsat ten assembler. A o tom bych teď rád mluvil, jak se vlastně dá zjistit ten formát toho, co se do toho FPGA dává a podle toho pak napsat ten assembler. A pokud chcete do toho začít vrtat, tak je dobrý začít s floorplanem toho FPGA, uvědomit si, čeho vlastně v tom FPGA je nejvíc a do toho začít hledat v tom bitstreamu. A bitstream je obecně nějaký soubor, který obsahuje tu programaci, ten obsah toho FPGA. A pokud se na ten floorplan podíváte, což je v těch FPGA design toolech, jo, tam prostě je nějaká option v menu, které vám ten floorplan toho partikulárního FPGA zobrazí, a tak tam vidíte, že něco takového, tohle je Altera Cyclone 2, takže starý FPGA není příliš zajímavý, nicméně když se podíváte do dokumentace od Altery, tak oni vám řeknou, že Cyclone 1, 2, 3, 4 používají úplně tu stejnou technologii, jenom jsou trošku mají jiný floor plan. A Cyclone 5 už používá teda technologii Stratixu, těch předchozích, a tam se to změnilo. Nicméně formát toho bitstreamu se až tolik nezměnil. Jo. A já budu mluvit o té starší generaci, právě abych se ochránil před možnýma problémama. A, takže když se podíváte na ten floor plan, vidíte tohle, vidíte nějaký modrý moře, to jsou ty logické bloky. Toho je prostě to FPGA plný, to je 99% toho, co tam je. Já se tady trošku zvětším. A, takže tady vidíte ty logické bloky, na okraji toho FPGA vidíte IO bloky, a občas tady vidíte ještě teda paměťové bloky, tady ty zelený a DSP bloky. A na co je nejjednodušší zautočit, jsou právě ty logické bloky, protože je tam hodně a když budete hledat změny v těch logických blocích vedle sebe, tak jste schopni zhruba identifikovat, jak ten bitstream je formátovaný. A co se altery týče, když se podíváte právě na ty logické bloky, jak to vypadá podle dokumentace nějakým takovým způsobem. A ty logické bloky jsou propojený programovatelným interkonektem, kterým bych se tady taktně vyhnul. A okolo každého toho logického bloku je teda ten programovatelný interkonekt, uprostřed je logický blok. A konkrétně u té dvojkové řady nebo až po čtyřkovou řadu ten logický blok vypadá následujícím způsobem. Tohle je lab. A ten lab se skládá z 16 logických elementů, které jsou úplně identický. A uprostřed je nějaký řídící blok pro tohle, pro ten lab. A ten lab je teda napojený na ten interconnect, aby mohl komunikovat s ostatníma labama. A takhle tak je postavený celý to FPGA. A detail toho logického elementu je zde, vypadá takto. A co je v logickém elementu, to už jdeme hodně do detailů, tak je lookup tabulka, ta je nejzajímavější, a pak je tady nějaký register. A celý ještě to má nějaké speciální věci, řízení hodin, synchronní clean toho registru a tak dál. Nicméně, tady tyhle ty globální signály, jako řízení hodin, clean toho registru a tak dál, tak ty se ovládají z toho kontrolního bloku a typicky ten logic element se na to může napojit nějakým jedním bitem, se to konfiguruje, jestli je na to připojený na ty signály nebo ne. A v kontrolním bloku se vám pak bude měnit druhý bit.
A zbytek, čili ta horní část, tady toto, tak je přímo součástí toho logického elementu. A když do toho budete šťourat, tak se vám bude většinou měnit jeden bit někde v tom bitstreamu. A co je ještě zajímavější, tak je ta lookup tabulka, která má 4 vstupy v tomhle případě, to znamená, se konfiguruje 16 bitama vždycky. A ty design tooly vám většinou umožňují něco jako měnit bity v té loot tabulce. No a když si to vlastně zorganizujete dobře v tom nástroji pro editování toho FPGA, tak budete schopni měnit fakt jenom bity v té loot tabulce a udělat nějaký binární div a prostě najít, kde ta loot tabulka v tom bitstreamu je. Jo, já se k tomu ještě trošku dostanu. Já si tady vemu ještě jednodušší schéma. Díky. A to je teda jenom, to je skutečně jenom tenhle ten logic element. Tohle je konkrétně přímo z toho design softwaru, abyste věděli, jak to jako vypadá. A takže tady vidíte tu tabulku, kolem toho jsou nějaké jako multiplexy, ještě ty se taky konfigurují jedním bitem, ty se taky hledají velmi jednoduše. A tady máte ten register, ten se dá bypassnout, a tady máte připojení na ten interconnect toho, právě toho logic elementu. A výstup z toho logic elementu se taky dá připojit teda na ten interconnect. OK, takže jak vlastně na to jít? Design tool obsahují něco, co se jmenuje Engineering Change Order. A tohle je super důležitý, protože vy pomocí toho ECO můžete jakoby přeskočit komplet tu analýzu a syntézu a taky ten place and route a přímo jakoby hrabat do toho bitstreamu a dělat změny třeba v těch loot tabulkách nebo v těch muxech. Jo, to znamená, co vy uděláte, je, že vy si skompilujete nějaký trošku obskurní design. Teďka zajistíte, že ty tabulky se vám nebudou jako nějakým způsobem pohybovat mezi jinýma logic elementama. Uděláte si ECO, vygenerujete si ten bitstream znova a uděláte binární div mezi tím. Typicky tam uvidíte jednu změnu, jeden bit. No a když tohle uděláte pro několik tabulek, tak byste měli být schopni najít, jak zhruba jsou ty tabulky vůči sobě organizovaný a ještě vůči tomu floorplanu toho FPGA. A tím pádem jako tyhle ty bity začít postupně dohledávat a udělat si nějakou představu, jak to FPGA vypadá vevnitř pomocí té SRAMky. Floorplan je buď v dokumentaci, anebo ten design tools to umí, ten floorplan z toho vytáhnout. Jo, že prostě tam Quartus má třeba, jmenuje se to chip planner. Jo, v tom Altairim design tools to jmenuje chip planner. A to vám zobrazí tohle. Dokonce ten chip planner, když tam člověk pak jako klikne právě na ten na jaký ten logic element, tak se to může jako zazoomovat a dostane se až k tomuhle. To je taky z toho. A dokonce, respektive tohle je z nějakého logic editoru, kde si to člověk může jako na tu tabulku kliknout a právě v ní si dělat ty engineering change ordery. Jo? Takže ty design tooly tohle umožňují. No, když člověk takhle tak pomocí toho ECO identifikuje tabulky, tak může identifikovat i ty muxy, že jo? Prostě stačí v muxu udělat změnu, najít, který bit to je a tak dál. A dá se takhle identifikovat i ten register, dá se takhle tak částečně identifikovat ta kontrolní logika, protože tam se většinou mění teda ty dva bity, jeden v té kontrolní logice je vůbec globální zapnutí pro ten lab, pro ten velký cluster těch logic elementů a jestli pak ten logic element se k tomu připojuje. Ale že tam se budou měnit dva ty bity. A tímhle s tím teda identifikujete tenhle základ. Výsledek pak vypadá následujícím způsobem. To je z dokumentace teda interní k té Altaire, která byla reverse engineerovaná. A loot tabulka tady má 16 konfiguračních bitů. A tady je připojení na interconnect té loot tabulky, čili to je ta konfigurace tady tohohle. A pak tady jsou ještě jako nějaký speciální bity a ty tečky jsou prostě bohužel neidentifikovaný, jo, ještě se na to nepřišlo, co to znamená. Teďka, když budete reverse engineerovat interconnect, tak je to trošku větší problém, protože pomocí interconnectu můžete to FPGAčko skutečně fyzicky poškodit. Jo. Já když se vrátím ke schématu zpátky zde, tak tady na téhle straně vidíte, že to je trošku složitější z toho registru, když to leze, pak to leze na nějaký drivery. Ty drivery právě řídí ten interconnect v tom FPGA. Když to posunu ještě kousek zpátky sem, a tak ty drivery právě se napojují tady na tyhle modré bloky, což je ten interconnect. No a ono to není tak jednoduchý, že jo. A jednak ty drivery se můžou přímo jakoby zpátky se napojují na něco, co se jmenuje lokální interconnect, kterým můžete jakoby z logic elementu v tom jednom lab clusteru se napojit zpátky na logic elementy v tom lab clusteru.
A druhá možnost je, že se připojujete na vedlejší lab cluster, což je, tuším, direct routing se to jmenuje. A pak tam máte nějaký jako speciální ještě interconnecty typu jako připojení se na nejbližší 4 lab clustery. A tohle už se pak dá řetězit. Jo, a na tohle potřebujete různé nastavení driverů právě v tom logic elementu. A ta konfigurace, jako reverse engineerovat tuhle tu konfiguraci, z toho je průser. Je to fakt jako náročný a nejsem si jistý, jak na to jít. Jo, na tohle, prostě nevím. Neví se. A navíc ten design tool vám tyhle informace neřekne. A ten design tool je schopný vám říct některé informace, jak je to naroutovaný, to FPGAčko, pomocí například Quartus CDB je schopný tohle ze sebe vyhodit, jako nějakou informaci, ale ne tak detailní informaci o té konfiguraci těch driverů. A navíc, problém je, že když vy jako si napíšete nějaký tool, který bude schopný umět ten bitstream třeba patchovat a změnit v něm nějaký bity, což se dá, což je jako relativně jednoduchý a už to interně existuje, a tak se vám může stát, že změníte bity tak, že postavíte dva drivery proti sobě a tím ten silikonový track propálíte a přišli jste o FPGA, jako bohužel. Jo, čili takhle tak jako bezhlavě experimentovat s tím interconnectem taky bohužel jako nejde úplně jednoduše. Prosím? A jasně, proto si říkám, kupte si spoustu malých a levných FPGA, pokud si chcete nějakým způsobem experimentovat, pak přijdete na to, jak ten bitstream zhruba vypadá, právě s tím, že zničíte spoustu malých FPGA, a pak se můžete začít posouvat k těm větším. Oni většinou totiž ty FPGA lineárně škálujou. Jo, že oni prostě vemou wafer a jako nalepí tam těch logic elementů prostě víc. Jo, v té jedné rodině těch FPGA prostě se to takhle dělá, že se jenom jako roztáhnou víceméně copy-paste metodou. No a já jsem vyčerpal svý slidy a teď teda Q&A. No, můj dotaz je teda, že vlastně ta hlavní část, co je potřeba, je ten assembler, že? Hlavní část, co je potřeba, je assembler. No a to je tool, který se dá použít z command line. Ty design tooly obecně se dají použít z command line. Jo, i dokonce i ty klikátkový command liney, co výrobce vám, ty klikátkový tooly, co vám výrobce dodá, se dají použít z command liney. Myslím, že by se ten bisecting basically nedal automatizovat, že by prostě dělal nějaký, že elementární změny a pak koukal, kde se to hejbe a nechal si to pak vypsat najednou. Do jistý míry, jo. Jde to. A právě tady tohle z toho, toto, je výsledek víceméně automatizovaného procesu, jenomže to běží týden, že jo, ten proces. A právě tenhle ten proces dělal elementární změny v těch lookup tabulkách a takhle se tak to projel pro celý to FPGAčko a tím identifikoval, kde všude jsou ty lookup tabulky, vlastně v tom bitstreamu. A člověk pak zjistí, jak je ten bitstream organizovaný i třeba například takový jako specialitky, že tohle je logic element, tohle je jeden, tohle je druhý. A když se na to člověk podívá s odstupem, tak vidí, že jako on je ozrcadlený, že jo, proti sobě. Takže dva logic elementy v tom alteřím cyklonu 4 jsou jakoby postavený proti sobě takhle jako zrcadlově z nějakého důvodu. Já si myslím, že to je kvůli technologickému procesu, ale jako kdo ví. Vlastně tak to nějak jako je. No. A taky se, když se podíváte zpátky sem na tohle, tak si všimnete, že tady prostě jako něco chybí. To je ASMI blok, tam je prostě nějaký procesor, který to programuje, to FPGA při loadování toho bitstreamu. Nicméně pod tím ASMI blokem je zase logika a ta je nějakým zvláštním způsobem posunutá v tom bitstreamu. Takže jako je docela dobrý si fakt jako zvalidovat tím, že aspoň jako uděláte nějaký to ECO v každý té loot tabulce, že ta loot tabulka skutečně v tom bitstreamu je, kde si myslíte, že je. A nejenom jako nějak statisticky předvídat, kde prostě by tak zhruba mohla být. Takže je dobrý si to jako i ověřit. A to tohle. Když přejdeme k jakoby třeba SRAM blokům a tak. O SRAM blocích se neví vůbec nic. A nevím, jak je to v iStormu teda, jestli to vůbec má SRAM bloky. A vím, že iStorm má nějaké jako speciální konfiguráky pro PLL, to znamená pro kloky, a speciální konfiguráky pro IO bloky. A reverse engineerování PL je problém, protože ty mají fakt mnoho konfiguračních bitů a když si pak člověk jako otevře dokumentaci k tomu FPGA, tak tam je o tom jako spousta stránek, o tom, jak to nakonfigurovat, tu PLL. Navíc tyhle ty větší FPGA mají nějaké jako globální routování hodin, že oni mají jako ještě speciální nějaký interconnect právě pro distribuci hodin a
tohle to musí mít nízkou latenci a nízký skew. Jo, takže tam jsou jako nějaký speciální globální routování pro ty hodiny a tak dál. Díky za otázku. Já jsem myslel, že tu IC40 poreverzovali komplet. Že můžeš použít fakt, že jednak jedný. Takže dáš Verilog a dostaneš bitstream. Tohle funguje, ale... Tohle funguje, ale nevím, jestli všechny byty jsou už zmapovaný. Co jsem koukal z CCCčka, tak tam pár ještě měl. Jo, to je možný, jo. A oni totiž, hele, když se podíváš tady třeba na tenhle ten image, jo, a na tu mapu toho logic elementu, tak tam jsou některé byty, které prostě vypadají, že jsou nevyužitý, což je divný. A když je člověk jako jenom takhle jako přehazuje v tom bitstreamu, tak se nic neděje z nějakého důvodu. A prostě ten logic element nechcípne, chová se to furt stejně a člověk prostě neví, proč tam ty byty jsou a ten design software je nikdy nenastavuje z nějakého důvodu. A moje taková jako hypotéza je, že když člověk ty byty nastaví, tak to konfiguruje nějaký obskurní chování driverů v tom logic elementu vůči tomu interconnectu. Ale to se skoro nikdy nepoužívá, pouze v nějakých jako speciálních corner casech se to zapne. A proto se mi to ještě jako nepovedlo nikdy jako zjistit, že by ten design software tohle z toho udělal, že by ty byty nastavil. Já ještě, ty se vlastně díváš na black box, jako šťoucháš do něj z různých stran, takže se snažíš odhadnout, co se tam zrovna stalo. Že? No jasně. Nicméně jako dobrý je, že ty design tooly ti umožňují aspoň dělat tyhle jako malý inkrementální změny pomocí toho ECO. Tady tím člověk může aspoň jako si udělat nějakou představu. A pak dohledat ten zbytek těch bytů už se jako třeba nějak částečně dá. Polodestruktivní metodou, no. Ještě nějaký dotazy máte? Že jako moc je to destruktivní, když jako... Když ty dva driver bez sebe, například tom interconnecte, si podpalíš, či jako konec celému tomu čipu, alebo iba čas... Ještě se mi to nepovedlo zničit, žádný čip, jako jo. Já myslím, že když postavíš dva drivery, tak prostě ten silikonový track vypálíš většinou. Ale jako, či potom jde jako používat jednu část, povedzme, na tom floorplane, na jednom městě dělají experimentovat. Ale to jsem ještě neskoušel, naštěstí. Jako jo, prostě nějakou tu track fakt vypálit. Nicméně ví se o tom, že když postavíš dva drivery proti sobě, tak bohužel, jako... Ono totiž není vůbec jasný, jako co se vlastně v tom FPGA děje, když se to FPGA programuje. Respektive takhle, jako ví se, jak to vypadá technologicky. To FPGA je prostě obrovská SRAMka, která konfiguruje jednak ty logic elementy, tohle z toho. Prostě každý konfigurační bit tady je nějaký namapovaný na nějaký bit v SRAMce, která je někde jako tak jako disperznutá do toho wafru toho FPGA, nebo do toho kousku toho wafru. A nicméně, jakým způsobem se ty byty konfigurují právě z toho řídícího procesoru? No idea. A teorie, moje taková teorie je, že ten řídící procesor je velmi malý NIOS 2 core od Altery, v případě Altery. A podle mě teda on používá fakt ten interconnect a tu logiku, aby naprogramoval ty SNAM bloky, který teda jako konfigurují to FPGA. A to je jenom teorie, jo, to je prostě... Nepovedlo se to zatím uvěřit. Má ještě smysl reverzovat cyklony 4 a starší? Já je reverse engineeruju hlavně, abych se ochránil. Se přiznám, jako jo. A nicméně Cyclone 5 má jinou technologii právě těch LAB, těch klastrů, těch logic elementů, čili tady tohle. A organizace toho bitstreamu je velmi podobná. Takže ano, má to smysl, protože organizace bitstreamu je velmi podobná, co bude pak potřebovat do reverse engineerovat jsou právě ty logic elementy, čili tohle pro ten Cyclone 5, když by to někdo teda chtěl jako pak vzít a portovat to na novější FPGA. Ale hlavně, co je mým cílem, je udělat dokumentaci k tomu bitstreamu. Jo, a prostě napsat to do nějakého textu. To je ten target. A že to pak už někdo implementuje v nějakým kódu nebo nějaký tooly, to je sekundární. Prostě ta dokumentace, která k tomu by měla být, není, k tomu bitstreamu. A Cyclone 5 a vlastně pak teda jako ty novější FPGA od Altery používají jinou architekturu částečně. Oni vyměnili tady tuhle lookup tabulku s čtyřstupový a změnili to na něco jako konfigurovatelnou od dvou vstupů do šesti vstupů, jo, že něco takového se tam dá dělat. A
A jinak obecně se to chová velmi podobně jako tohle. Čili já tam nevidím, neočekávám nějaký jako velký změny. A jmenuje se to teďka ne Logic Element, ale Adaptive Logic Module, ALM. Jo, to, tohle je ta změna, která v tom je. A velmi se to podobá architektuře starších Stratixů. A možná i těch novějších. No, takže Cyclone 5 teďka prostě už používá taky technologii starších Stratixů, tak jak to kdysi používali Stratixy. Jo, co se interconnectu ještě týče, tohle to bych ještě možná měl říct. Interconnect je to, co vlastně ty FPGA prodává. Jo, když máte dobrý interconnect, tak prodáváte. Ale není to tak, že by ten interconnect byl 100%. Ve většině FPGA se stává to, že výstup z toho logic elementu není napojený na každý vstup dalšího logic elementu, ale typicky je to třeba 50%. Jo, research ukazuje, že když máte 50% interconnect, tak jste pořád schopni naroutovat většinu designů stejně efektivně do toho FPGA. To znamená, že idea je taková, že výstup z každého logic elementu je napojený třeba na dva vstupy do té loot tabulky toho následujícího logic elementu. Jo, tak, taková je prostě idea v tomhle s tom. Dobrý, ještě nějaký dotazy? Existují nějaký simulátory jakoby na té nejnižší úrovni? Jako myslíš přímo na gate level simulace jako, FPGA? Jakože jestli je něco, čemu bych jako dal ten bitstream a on mě prostě řekl při návrhu, ne? Jako. Neexistuje to, nevím o tom. Aspoň jako veřejně to není k dispozici. Jasně. Bohužel. Jak, samozřejmě, kdybys měl simulátor, tak se s tím můžeš hrát, že jo? A de facto začít možná i reverse engineerovat přímo ten simulátor, že jo? A to bohužel neexistuje. Jako samozřejmě dá se simulovat návrh, který si dáš do FPGA, že jo? A jednak pomocí něčeho, co se jmenuje model sim, to je velmi známý, a pak jsou různě méně známý open source nějaký simulátory. A nejsem si jistý, jestli GHDL dokonce taky neumí simulovat. A ty designy. Tak to ti teď neřeknu, hele. To fakt nevím. A vím, že model sim je přímo integrovaný do těch design toolů, jo, takže si prostě zkompiluješ ten design, to ti tam vygeneruje nějaký ten intermediate netlist, nacpeš to do toho simulátoru, řekneš si, jako, jaký conditions tam chceš, to si popíšeš v nějakém system verilogu, a pak to prostě pustíš, jak dlouho to chceš simulovat a sleduješ ty signály, co se tam na nich děje. A máš tam i nějaké jako triggery a podobné věci. Na to se používá ta timing analýza, protože ta zná property z toho reálného čipu. Tam fakt musíš vybrat, jako, co máš za čip a v jaký kvalitě, jestli nemáš engineering sample a takové věci. A to ti fakt řekne, jestli, když si pak napíšeš constrainty, tak jestli ten tvůj design splňuje ty constrainty. Jo. Ty můžeš říct, že třeba nějaký signál se musí propagovat velmi rychle a ta timing analýza ti řekne, hele, jako tvůj signál se při takové frekvenci propaguje pomaleji, než očekáváš. Tvůj design prostě nebude fungovat, bude nestabilní nebo něco takového. Když bys prostě ten design používal rychleji, než ti řekne timing analýza, že můžeš, tak to bude většinou nějakým způsobem buď nestabilní, nebo to nebude fungovat vůbec. Jo, třeba to demo, právě ta 486 v tom FPGA, tam jsem třeba zkoušel nějaké experimenty provozovat to na 50 MHz v normálním Cyclonu 5 a tam už ta mašina prostě crashovala a chovala se fakt hodně divně. Právě protože ten timing analysis říkal 39 MHz je jako top toho designu a na těch 50 už to prostě bylo sorry. Bohužel. Jo. Ještě nějaký dotazy? Já se trošku obávám, že jsem ztratil zbytek publika totiž. Dobrý, tak vám poděkuji za pozornost a tímhle bych to ukončil. Děkuji.